vás všichni vítám u mýho nového videa. Dneska si něco povíme o spotřebované kosmetice. Bude se jednat o kosmetiku dekorativní, ale ukážeme si tady i nějaký kousky z péče o pleť a o tělo. Video začneme dvěma kousky, který jsem si oblíbila natolik, že už jsem na ně natáčela samostatný video. Současně se tyhle dva kusy z péče o pleť zařadily do nejlepší péče o pleť za rok 2019. A těmi dvěma kousky nemůže být nic jiného než tahle měsíční řada od značky Olive. Jedná se v tomto případě tedy o 30 ml měsíční sérum a 50 ml měsíční krém. V čem je tahle řada od značky Olive speciální? Jistě v tom, že obsahuje arbutin, což je složka, která vlastně pomáhá bojovat na vašem obličeji s pigmentovými skvrnama. Potlačuje vznik nových pigmentových skvrn, zároveň se snaží sjednotit tu vaší pleť a prozářitý a trošku těch pigmentových skvrn zbavit, anebo řekněme ty skvrny opravdu jako zesvětlat. Já se přiznám, že já už jsem toho zkusila v péči o pleť opravdu mnoho. Právě díky spolupráci s Wonderful, odkud tyhle dva kousky mám, už jsem na tom obličeji měla ledascos. Ledascos i mnohonásobně dražšího, než je zrovna značka Olive. Ale já si nemůžu pomoct. Ale pro mě právě tyhle dva produkty od značky Olive je asi to úplně nejlepší, co jsem kdy na svojí pleti měla. Nemůžu říct, v čem se liší tahle péče nebo tahle značka oproti jiným značkám, které jsou několikanásobně dražší nebo zase několikanásobně levnější. Pro mě to sérum mělo přesně tu konzistenci, kterou já miluju. Já vám ukážu, jestli ještě něco malinko trošičku vytlačím. Jo, takhle drobonko. Je to taková jako fakt vodička. Vodička, která se nádherně vsákla do pleti. Krásně tu pleť hydratovala, připravila perfektně právě na tu kombinaci s tím měsíčním krémem. To sérum bylo luxusní. Luxusní, výborný. Pak samozřejmě ten měsíční krém. Já jsem tenhle krém dopumpovala, myslím si, že nějaký týden, 10 dnů zpět. Obsahuje takový drobonký rozjasňující částečky, který právě hezky prozáří ten váš obličej. Naprosto perfektně tyhle dva kusy fungují ve spojitosti s make-upem. To je něco, co velmi kvituju, protože samozřejmě my, majitelky mastnější pleti a trošku problematičtější pleti, vyhledáváme produkty, které budou sloužit jako perfektní podklad, protože já nejsem úplně příznivcem podkladových bází nebo jakýchkoliv umělejch a silikonových produktů, které se dávají pod make-up. Nemám to ráda, přijde mi, že mý pleti to prostě škodí, že to zbytečně ucpává tu pleť a proto spíš radši dodám pořádnou hydrataci a nějaký pečující podklad. V tomhle případě byla tahle řada Olive naprosto perfektní. Krom teda i zmiňovaného arbutinu, který potlačuje právě ten výskyt pigmentových skvrn ve vašem obličeji, tahle řada obsahuje aloe vera, obsahuje protěž, obsahuje jojobový olej, obsahuje makadamie, obsahuje bambucký máslo, mateří doušku, šeřík a opravdu těch složek, který pečou o váš obličej, je tam docela mnoho. Víte, že když by se mi něco nelíbilo, tak vám to řeknu. Já s tím problém nemám, vždycky jsem tvrdila, že jsem dost stará na to, abych za krém, šampon, sprchový gel zadarmo vás balamutila nebo z vás dělala blbečky. Já za tyhle dva produkty dávám ruku do ohně. Pokud jste majitelka mají pleti, aspoň trošku podobný jako já, a občas bojujete s takovýma těma pigmentovými skvrnkama v obličeji, třeba zrovna po akné. Je mnoho druhů pigmentových skvrn, četla jsem samozřejmě to, že jsou pigmentové skvrny, se kterými se velmi těžko bojuje. Ale třeba takový ty opravdu pigmentové skvrnky po akné, nějaký jizvičky, to je to, co trápí právě mě. Nemám úplně jakoby nějaký hluboký pigmentový skvrny ze sluníčka a tak dále. Spíš takový ty jako jizvičky a nedokonalosti pleti. S tím mi tahle péče úplně perfektně pomohla. A úplným bonusem na závěr vlastně recenze na tyhle dva produkty je to, že aktuálně ještě do konce tohle měsíce, čili tedy do konce května, ano, má Wonderful
neuvěřitelnou akci. Nikdy taková akce nebyla. Mají 1 plus 1 právě na značku Oliv, což znamená, že když pořídíte dva produkty, máte s 50% slevou. To je prostě akce, která stojí za to využít. Samozřejmě pokud budete chtít. Pokud už jste nějakou dobu uvažovali nad tím, jestli právě značku Oliv vyzkoušet, neváhejte, máte posledních asi 5 dnů na to využít téhle skvělý akce. Já dávám opravdu za tuhle měsíční řadu od Oliv ruku do ohně a když tak samozřejmě pro klik na to budete mít dole pod tímhle videem. Teď tady mám takový okénko koupelové péče. Mám tady nějaký soli do koupele, vypotřebovala jsem celkem 3 velký balení a jednu malou. Jako první tady mám tuhle s kozím mlékem. Příjemně voní a to je tak asi jediný, co bych k ní jako víc mohla říct. Je to sice levný produkt, ale já nepotřebuji dál kupovat asi produkty, který mi nedávají jako žádný jako benefit navíc. Neměla jsem absolutně pocit, že by mi to s pokožkou dělalo cokoliv navíc, že by to mělo pro mě nějaký relaxační účinek. Ale o trošku aspoň lepší byla tahle sůl do koupele s arganovým olejem. U té jsem cítila jakoby takový ten jako relaxační účinek, takový to jako, že měla ta vůně i celkově na mě jako příjemný dopad, takže tuhle tu bych klidně pořídila znovu. Pak tady mám sůl do koupele od značky Knipe. Mám tady tuhle dokonalý odpočinek s meduňkou. Moje kamarádka Deniska miluje od Knipe tuhle, ale v nějaký jiný variantě, nějakou s eukalyptem nebo... Nechci kecat, myslím si, že to není zrovna ta meduňka, protože já musím říct, že mě ta meduňka jako nic speciálního nedělala. Ona by měla jakoby zrelaxovat, ale já se přiznám, že jsem potřebovala nebo vyhledávala spíš nějakou sůl do koupele, která by byla s eukalyptem nebo s mentolem, něco, co by mi pomohlo právě při těch nějakých dýchacích potížích právě v tom zimním období. Dopotřebovala jsem, teď žádný soli do koupele kupovat určitě nebudu, zase se možná zásobím až na nějaký podzim zimu, ale určitě zkusím od Knipe i jiný, protože vím, že tahle značka je velmi, velmi oblíbená. No samozřejmě tady nesmí chybět, když se bavíme teda o solích do koupele, ta nejlepší z nejlepších. A je to tahle od značky Treacle Moon, tahle The Secret Mountain a je to nejlepší sůl, kterou jsem kdy zkusila. Nádherně vám napění vanu tenhle sáček, stojí kolem 40 korun v Rossmanu. Udělá tu vodu krásně fialovou, nádherně voní potom celá koupelna, ta pokožka je příjemná. Tohle je přesně to, co pro mě osobně sůl do koupele má dělat a tahle Treacle Moonka to splňuje na jedničku s hvězdičkou. Pak tu mám sekci suchých šampónů. Je tady naprostá klasika, je to Batiste šampón, vybrala jsem si tuhle limitku Edgy Romantic Tempt, byla to velmi příjemná vůně. Byla taková, řekněme, orientálnější. Za mě batisták super, ale pořád vám tady musím ukazovat svůj nejoblíbenější a mám další 3, protože měli v Rossmanu 50% slevo na všechny vlasové produkty a já jsem si nakoupila tyhle Girls Only do zásoby, protože pro mě je to nejlepší suchý šampon. Vlastně funkcí je úplně srovnatelný s batistem. Plus navíc tahle varianta na tmavně hnědý vlasy dokonale voní a právě zabarvuje jemně ty vlasy. Nedělá žádný nános, žádný povlak. Za mě osobně opravdu nejlepší suchý šampon vůbec. Mám tady 2 báze pod oční stíny. To je vždycky velmi často propíraný. Často mi píšete právě ohledně bází pod oční stíny, protože si myslím, že jsem asi tak před rokem a půl psala post na Instagram, kde jsem vám právě tyhle 2 báze srovnávala. Jedná se tedy o bázi NARS, tuhle bázi NARS a potom o tuhle Magnifies Eye Primer od Rimmelu. Tuhle béžovou.
Tyhle dvě báze za mě fungují velmi podobně, co se týče toho, jak udržet stíny na oku. Tuhle vyhazuju z toho důvodu, že už ji mám prázdnou a vydržela mi opravdu mnoho měsíců. Přes rok tahle báze vydrží naprosto v pohodě. Takže investice to je, ano, protože stojí kolem 800 korun, ale vydrží rok minimálně, opravdu při každodenním použití. A pak tady mám tuhle rimelku, která stojí sice podstatně méně, ale má jeden nedostatek. Tím nedostatkem je to, že ne tak dobře kloužou po téhle bázi stíny. Takže já většinou musím udělat to, ona je trošku lepivější. Takže rozmažu víčko a vždycky sjednotím víčko nějakým neutrálním stínem, až potom právě aplikuju stíny u téhle báze. Proč ji vyhazuju? Určitě tam ještě v ní nějaké množství je, ale na minulou směnu celodenní do práce, kde jsem zaskakovala za kolegyni, jsem si udělala stíny a asi tak v půlce dne jsem je měla slitý. Takže báze už prostě nefunguje tak, jak má a pořád prostě si stojím za tím, že ta investice do báze nás se vyplatí. Po strašně dlouhé době se mi stalo, že jsem si pořídila, nebo v tomhle případě nepořídila, v tomhle případě dostala, ale tuhle značku já si kupuju sama, že jsem dostala šampon a kondicionér. A kondicionér jsem vypotřebovala dřív než šampon. Je to divný, ale je to tak. Tohle je kondicionér od značky Herbal Essences, je to kondicionér Bourbon s manukovým medem a je to neuvěřitelné. Já vím, že tyhle slova opakuju v těch videích pořád, jako geniální, neuvěřitelný, top strop a takový. Ta vůně, to je taková bomba. Já miluju péči na vlasy od značky Herbal Essences. Měla jsem jednu nádhernou reakci na Instagramu, kde mi psala maminka od malý holčičky, že, nebo možná to bylo od malýho chlapečka, abych to nějak nepodělala, a kde mi psala právě, že měla po porodu strašný problémy s vlasama, na můj popud koupila nějaký šampon s kondicionér od Herbal Essences a je úplně nadšená a ty vlasy jí dorůstají. Takže ona na téhle značce něco bude. Ona je teda bez parabenů, bez barviv, bez parafínu. Tahle řada je hloubková regenerace. A jak už jsem teda říkala, je s bourbonem a manukovým medem a přenádherně voní. Voní jako luxusní parfém. To je velkým benefitem právě péče o vlasy od značky Herbal Essences, že nádherně voní jako luxusní parfémy. Žádná chemie, nic nepřirozeného, nepříjemného, ba naopak a ty vlasy vám potom krásně voní ještě dlouhou dobu, nemluvě o tom, že jsou samozřejmě perfektně, ale perfektně umytý, stačí malonko, u šamponu stačí malonko, oni strašně pěněj a krásně vám to zbaví vlasy veškerých nečistot, nádherně se potom vlasy rozčesávají, vypadají krásně, zdravě, já mám opravdu tuhle řadu strašně ráda. Když jsme byli u té vany, tak jsem tam mohla asi i zařadit tuhle pěnu do koupele od Avonu. Je to Good Night Sweetheart a je to tahle tmavě modrá, která vonila úžasně. Byla to nějaká vůně s ambrou, jestli se nepletu. Krásná vůně, obarvilo to vanu, napěnilo to. Já mám tyhle pěny do koupele od Avonu strašně ráda, protože je to za pár korun opravdu dost muziky. Spotřebovala jsem od Pantene tuhle masku na vlasy, tuhle zlatou řadu s biotinem a bambusem, která měla být především pro dlouhé vlasy, dlouhé a silné vlasy. Já musím říct, že fungovala jako standardní běžná maska, nevím, jestli bych se potřebovala k té masce znovu zpátky vracet. Udělala všechno, co maska má udělat. Vlasy byly krásně jemný, nádherně se rozčesávaly, krásně voněly, ale pro mě neměla nějaký to wow, nějaký ten jako super wow efekt, kvůli kterému bych musela pro tu masku do té drogérie běžet znovu. Takže ano, ale myslím si, že je to takový jako průměr. Úplně úžasným sprchovým gelem, který jsem dostala od kamarádky Martinky, je od Knajpu. Tenhle sprchový gel s tonkou a santalovým dřevem. Jukněte na to, nevím jak moc. Já se obávám, že tenhle sprchový gel není k sehnání u nás v České republice, že ho Martinka právě že ho kupovala v Rakousku.
Jestli pojede někdo z mých blízkých nebo ona do Rakouska zase, já ho potřebuju. Tohle bylo úplně neuvěřitelný. Ta vůně, ambra, santalový dřevo, tóny tonky. Oh, honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Nádhera. Fakt boží, jestli budete někde jako takhle v Cizákově, nebojte se do něj jít, je fakt skvělý. Pokud máte rádi takový to jako muštější, jako příčmuch, vůni jsem chtěla říct, tak tohle je hodně dobrý. Posilující kondicionér od značky Jaja s kozím mlékem. Za mě velmi fajn přípravek, já mám ráda ty produkty s kozím mlékem. Mám je ráda právě z toho důvodu, že jsou takový jako milé, obyčejný, ale fungující. Je to krásná, jemná vůně, já si myslím, že je mnoho faninek právě vůně řady s kozím mlékem, já se vůbec nedivím, protože to voní nádherně. Voní to jako mejdlo, voní to jako mýdlíčko, když jsme byli malí, je to fakt něco, co je strašně příjemný, taky uklidňující, musím říct, že spoustu produktů od Žaje je fakt jako báječných, já teď používám takový to acai berry, takovou jako emulzi, takový jako krém, mycí krém na tělo v tom kalíšku. Ježiš, to je úplně boží. Perfektní, krásně to mě nádherně, to voní pokožké, potom příjemná. Jakože já stojí tu pár korun. Sledujte stránky Žaji www.žajaprotebe.cz, protože tam velmi často mívají akce. Pomalu divné, každý týden 14 dnů je nějaká akce na něco jiného. Teď mají zase nějakou novou řadu s ananasem. Takže určitě vyzkoušejte. Tahle kozí řada je samozřejmě velmi zaslouženě bestsellerem téhle značky. Úžasný odličovač na oči, který vyhazuju, protože už ho mám dlouho, je tenhle odličovač, odličující gelík od značky Mavala. Já ho pořizovala na Celebrity Bazaru, je úchvatný, fakt nedráždí oči. I moje kamarádka Barborka, která má ty oči velmi citlivý, já to ukážu takhle. On byl takový jako olejový gelíček, tak říkala, že ji absolutně nedráždí, že je velmi příjemný, stačí ho malonko, odličil úplně všechno, voděodolný produkty bez jakýhokoliv problému. Takže pokud byste chtěli zkusit třeba zase něco novýho, nemáte teď zrovna, do čeho píchnout jsem chtěla říct. Nemáte ty zrovna, co si na ten vatový tamponek dát a trpíte takovým tím syndromem internetových nákupů, což si myslím, že v době koronaviru postihlo úplně všechny z nás. A budete lítat třeba na stránkách Fan Parfumerie, tak se jukněte na Mavalu, protože tohle bylo opravdu dobrý. A posledním kouskem, který vám v tomhle videu ukážu, je tenhle malinkatý parfémek od značky Esprit. Tahle růžová varianta je nádherná. Tahle růžová varianta byla krásná. Byla krásná, zařadila bych ho taky jarní, trošku se špetkou letního parfému. Už to je tak pěkný, kurňa. Nádherný, fakt nádherný parfém. Nevím, co tady k němu víc se píše. Esprit for her, myslím si, jukněte takhle, blíž vám ho ukážu. Nádherná vůně. Svěžejší, nasládlá, ideální jako první parfém pro mladé holky, ale i pro nás, zralé ženy, je skvělý. Kdo byste chtěl vyzkoušet, to je fakt dobrý. Přemýšlím vždycky, jakou originální větou ty videa končit, protože no a tak to by bylo z dnešního videa všechno. Říkám prostě pořád. A chtěla bych zkusit něco nového, ale mě prostě nic nenapadá. No, studnice mého vtipu evidentně je prázdná, takže já se pro dnešek s vámi v tomto videu rozloučím. Veškeré informace o produktech, které jste tady viděli, budete mít naházený dole v infoboxu. Klasika. Děkuju moc za podporu, už je nás tady přes 11 tisíc a pro mě je to velká zodpovědnost, aby vás pořád ty videa bavily. Aktuálně se snažím trošku popracovat a hledat, aby byl lepší ten zvuk, protože samozřejmě vím, že při tolika odběratelích už bych s tím zvukem měla něco dělat, ale v místnosti, kde točím, to prostě úplně jinak jako nejde. Takže hledám asi nějaký mikrofon. Do toho ještě můj foťák jako se k němu nedá nic připojit, žádný mikrofon, jo. Takže to není úplně nejjednodušší. Ale jo, mějte se krásně, budu se na vás těšit u videa dalšího a ahoj.